Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u podcastu České asociace amerického fotbalu. Od mikrofonu zdraví Radim Kroulík. NFL draft máme úspěšně za sebou. Podle předpokladů trhal rekordy ve sledovanosti. Draft si v průběhu 3 dnů pustilo více než 55 milionů diváků. První kolo draftu pak vidělo v průměru téměř 16 milionů fanoušků, což je srovnatelná sledovanost jako při zápasech základní části a je to jen o trochu méně než sledovanost zápasů v finále NBA. Všeobecně panuje s průběhem virtuálního draftu spokojenost. Někteří dokonce volají i po zachování tohoto virtuálního režimu. Místo pompézní okázalosti v Las Vegas ukázala NFL pokoru, což podle prvních reakcí fanoušků, ale i samotných protagonistů draftu byla správná volba. Největší spokojenost musí vládnout v kanceláři NFL, která čelila tlaku i ze stran majitelů a generálních manažerů, aby draft posunuli. Nakonec vše proběhlo hladce a nenastal žádný technický problém. Komisař NFL Roger Goodell, který protlačil zachování draftu v původním termínu, teď sklízí chválu a uznání, což nebývá až tak časté u něj. K ohlédnutí za draftem jsem si pozval sportovního novináře a fanouška Chicago Bears Matěje Hejdu a také Honzu Štiglera, wide receivera Prague Black Panthers a české reprezentace a zároveň komentátora Sport TV. Myslím, že byste v Česku marně hledali člověka s větším přehledem o fotbalu, NFL, případně NCAA. Pro fanoušky, kteří draft, případně univerzitní fotbal moc nesledují, je potřeba říct, že draft je především loterie. Někdo by po zhlédnutí prvního kola mohl mít pocit, že všech 32 hráčů budou obrovské hvězdy NFL a dostanou se do síně slávy. Realita je pak většinou jiná. Spousta hráčů z prvního kola se nakonec v NFL vůbec neprosadí a slibná kariéra jim skončí dříve, než pořádně začne. Proto je hodnocení bezprostředně po draftu i loterii a nakonec se může ukázat, že momentálně nepochopitelný tah byl mistrovský kousek a naopak sázka na jistotu velkým přehmatem. A jak řekl Jindra Reichl v předchozím podcastu, v tom je právě krása draftu. A nyní již rozhovor se sportovním novinářem Matějem Hejdou. Ahoj Matěj, vítám tě v podcastu. Ahoj, radíme. Prosím tě, popiš nám, jak jsi sledoval draft, jestli jsi dělal nějakou přípravu, případně jak moc sleduješ univerzitní fotbal, jak velkou součástí je pro tebe vlastně tohle období draftu. Tak letošní přípravu jsem měl asi větší než kdykoliv jindy, protože je to samozřejmě daný tím, že toho sportu se v současné době moc neděje a to natěšení na ten NFL draft bylo velký a byl na to hlavně čas. To znamená, že posledních, nevím, 14 dní, 3 týdny jsem si fakt o tom hodně četl, poslouchal hodně podcastů. Nebudu lhát, já převážně sleduju hlavně NFL a college fotbal za stolik ne, vidím fakt jako několik, maximálně do 10 zápasů ročně. To znamená, že bych ty hráče měl vyloženě nasledovaný, to rozhodně říct nemůžu. A právě proto si pak myslím, že když člověk chce mít nějaký přehled před tím draftem, tak je potřeba si o tom občas něco přečíst, podívat se na ty hráče, protože jsem samozřejmě znal třeba jenom tak top 30 a ty další už jsem jako neměl moc povědomí. Takže si člověk poslech ty podcasty, přečet si hodně článků a podíval se občas hlavně u těch lepších hráčů na nějaký videotape, aby měl takovou jako představu a nestřílel to úplně čistě jenom od boku. To. Pak jsem si vlastně udělal i mock draft a myslím, že poprvé co jsem si fakt natestoval těch top 30 nebo top 32 hráčů, jak se týmy vyberou. Takže časově jsem tomu věnoval asi nejvíc, co si pamatuju. Vlastně letošní průběh draftu byl specifický v tom, že byl teda virtuální, všichni byli doma od trenérů, generálních manažerů, majitelů i vlastně šéf NFL Roger Goodell, všichni byli doma. Jak se ti vlastně tenhle ten styl draftu zamlouval, respektive kdybys ho měl srovnat s předchozími roky, kdy to fungovalo tradičně? Já se přiznám, že mě bavil asi i víc, protože prostě to bylo zajímavý vidět hlavně jak trenéři, jak různý generální manažeři, jak žijou, jak to u nich vypadá. Došlo na několik velice zajímavých scén během těch 3 dní. Myslíš na Beličika, jo, primárně? Samozřejmě Beličik, nebo pes, byla Beličika, bylo jedna, ale byly tam i řada dalších u hráčů. Byly občas srandovní situace, občas i trošku trapní situace. Myslím si, že přítelkyně wide receivera CeeDee Lamba, nevím, jak se momentálně v jakým je rozpoložení, protože se samozřejmě stala terčem několika nebo x tisíců vtipů na sociálních sítích.
A bylo to zajímavé. Určitě si myslím, že to bylo osvěžení. A jak jsem říkal už předtím, tím, že prostě neděje se teď momentálně žádný sport, tak ta sledovanost byla největší, jsem zaznamenal asi největší v historii. Tuším nějakých 15,6 milionů diváků, což vlastně se dá srovnat se zápasy základní části a dá se to de facto srovnat s finále NBA, takže ta sledovanost byla obrovská. Myslíš si, že je nějaký rozdíl, nebo dá se vzít něco z toho, jak vlastně ty jednotlivý týmy a ty manažeři, případně trenéři, jak vypadalo jejich zázemí, jestli se z toho dá vydedukovat, že někdo měl s tím virtuálním draftem větší problémy a byl rád, že má vlastně doma jeden nebo dva počítače a naopak třeba John Lynch z 49ers, ten měl asi 8 obrazovek, podle mě u toho sledoval ještě přátelé, nebo nevím, k čemu měl tolik obrazovek. Tak jestli si myslíš, že tam je nějaká jako souvislost a jestli to mohlo hrát roli? Myslím si, že nakonec ne, tak ono se hodně mluvilo o tom, že lidi kolem NFL měli strach, aby nedošlo k nějakým případným útoku nebo prostě se byly nějaký technický problémy u některých generálních manažerů. Samozřejmě hodně se mluvilo o generálním manažeru New York Giants, Davidu Gettlemanovi, který myslím, že patří k nejstarším a sám je známý tím, že není zrovna moc oblíbenec technika, je takový ten technika, je takový old school, tak se mluvilo, jestli on to zvládne, ale myslím si, že nevím, přišlo mi, že by to mělo úplně nějaký velký vliv na ty výběry, možná jestli ty generální manažeři šli asi trochu víc na jistotu, jo, v těch výběrech se možná projevilo v prvních 10, že vlastně nebyl žádný trade, a šlo to tak nějak jako trošku, jak se očekávalo, ale nemyslím si, že by to bylo nějaký, to právě bylo jenom zajímavý vidět, jak samozřejmě třeba právě John Lynch, jak byl připraven, jak ty vůbec ty mladší generální manažeři přece jenom tu technickou výbavu měli výrazně lepší a vyšší než starší generální manažeři a trenéři. Tak je pravda, že celá kancelář NFL si asi hodně oddychla, že nebyl žádný zásek, asi teda žádný ani útok a že vlastně největší zprávou z draftu se dá říct, že byl právě Pez Beličika, což vlastně dokládá, že žádná kontroverzní věc se nenastala, takže asi jako je pravda, že v NFL si teďka hodně oddychli a bylo to vidět i podle mě na Rogeru Goodellovi, který ten první den byl takový ještě relativně upjatej, ale už i v průběhu toho druhého dne, kdy se vybírali druhý a třetí kola, tak už byl takový víc ležérní a ve třetím dnu už vlastně byl v tričku a už bylo vidět, že už si to hodně užívá. Byl mnohem víc ležérní. Bylo sranda vidět, jak se vlastně on se i v půlce toho prvního kola převlík. Nejdřív měl sako a pak přešel do svetru a bylo vidět, že, jak si říkáš, ten poslední den už si tak jako seděl v křesle a bylo, že si to užíval. No, úvod vlastně první top, dá se říct, 6 piků, tam se hodně očekávalo, kdo co zvolí, hlavně Dolphins, Chargers i vlastně, co se stane s pikem Detroitu, tam jsme před draftem hodně debatovali s Jindrou Reichlem, co se stane. Nakonec to bylo prakticky bez nějakého většího překvapení. Dá se říct, že týmy následovaly všechny mock drafty expertů. Tak čím to podle tebe bylo, že opravdu nebylo žádný velký překvapení? No tak určitě nebylo překvapení na těch prvních dvou tazích, tam to bylo úplně naprosto jasný. Vlastně ten draft podle mě se tak jako otevíral na té trojce a já jsem i ve svým mock draftu jsem si dovolil jako zariskovat a myslel jsem si, že Detroit půjde do velké revoluce a sáhne po quarterbackovi, což samozřejmě bylo asi velký překvapení, ale prostě jsem si myslel, že s tím, že s Matthew Staffordem se ten tým za 10 let nikam nepohnul. A teď si nemyslím, že bylo vás, možná se tady budu trochu oponovat Indrovi, ale že by byla úplně chyba na jeho straně. Myslím si, že on je možná tou nejsilnější částí Detroitu, ale prostě myslím si, že celý ten tým se nikam neposouvá a podle mě hrozí, že po sezóně, pokud nebudou mít Lions dobrou sezonu a já ji nepředpokládám, tak si myslím si, že jak generální manažer, tak hlavní trenér si budou pakovat kufry. A přiznám si, že jsem ten jejich výběr cornerbacka okudy moc nepochopil, protože si nemyslím, že by ten tým s tím nějak výrazně zlepšil. Jako je to samozřejmě velice kvalitní hráč, zřejmě nejlepší cornerback na draftu, ale nemyslím si, že by ten tým vlastně tím, že poslali pryč Dariusa Slaye a přivedli vlastně nějakou levnější verzi,
že by to nějak ten tým posunulo. Takže pro mě Lions mě spíš zklamali, že nešli do nějakého většího rizika, buď to do tradu down, jako dolů, což samozřejmě se odvíjí, jestli byl o to zájem úplně ze strany ostatních týmů, anebo že prostě nešli do nějaké větší revoluce. Myslím si, že tohle moc mi smysl nedává. Asi Giants překvapili trochu, já si myslím, že Andrew Thomas z těch čtyř teklů byl takový nejmíň zmiňovaný jméno, vždycky byl tak většinou na tom čtvrtém místě, to mě docela překvapilo, myslím si, že fanoušci Giants byli sami hodně překvapení. No a pak na té 500, tam jako se hodně mluvilo o tom, jestli si Miami dojde pro tu a nakonec si došli. A jak myslíš, to vnímáš ty? Myslíš si, že opravdu ty jeho zdravotní vykřičníky se promítnou a bude mít problém, anebo to prostě byla smůla a ono se dá říct, že Dolphins byli v podobné situaci, když vlastně šel do draftu Drew Brees, který taky měl problémy zdravotní na univerzitě a nakonec se zalekli a vybrali jiného quarterbacka, který teď už skončil někde v historii a nikdo si asi ani nespomene, kdo to byl. A teď vlastně byli v té situaci znova, tak jak to vnímáš? Já jsem rád, já se přiznám, že podle mě udělali správnou volbu. Samozřejmě, jako zdravý člověk neporučí, může se stát, že Tuova kariéra v NFL nebude dlouhá, ale to se prostě nedá předpokládat. Na druhou stranu, on má ten talent ze všech těch quarterbacků suverénně největší. Myslím si, že kdyby k tím zraněním nedocházel nebo si nezranil tu kyčel vážně, tak se bavíme o jasný jedničce draftu i přes tu skvělou sezonu Joe'a Burrowa a myslím si, že Miami prostě šlo pro největší talent a věřím v to, že udělalo dobře. Já říkám, že i kdyby třeba odehrál 4-5 sezon, což není úplně asi, co by si v Miami přáli, ale velice vydařených sezon, ne-li skvělých sezon, tak je to pořád líp. Kdyby vzali quarterbacka, s kterým něco jako je třeba Andy Dalton, Ryan Tannehill, prostě, který vlastně v Miami dřív působil, takový ten průměrný quarterback, který sice není úplně špatný, ale zase není tak dobrý, aby vás dostal do playoff, případně s vámi v playoff něco udělal. Myslím si, že Tua, který je hodně přirovnaný k Russell Wilsonovi, tak pokud se jenom trochu přiblíží Wilsonovi, tak Miami, a to samozřejmě mu drží zdraví, tak Miami v následujících sezonách nemusí být vůbec špatný tým. A Chargers vlastně vzali hnedka další pick Herberta, dalšího quarterbacka. U něj samozřejmě zatím žádné zdravotní komplikace nejsou, ale někde byly trošku jako otazníky, jestli má výkonnost na to, aby byl brán takhle vysoko, vlastně šestým výběrem. Takže někteří experti typovali spíš, že Chargers vezmou ofenzivního linemana a paradoxně teda nevzali v průběhu celého draftu žádného ofenzivního linemana a šli po Herbertovi takhle v prvním kole. Jak hodnotíš tenhle pick? Já jsem taky čekal, že toho quarterbacka vemou. Na druhou stranu si myslím, že Herbert, jak jsem právě mluvil o Deltonovi, Tannehillovi, možná jako fanoušek Bears, bych tam přivodil Mitche Trubisky, myslím si, že se trošku bojím, aby Herbert nebyl podobný quarterback. To znamená, že fyzický talent, který samozřejmě má takový ty ideální předpoklady pro quarterbacka v NFL, ale prostě problémy s přesností a nevím, jestli Herbert je úplně takový ten quarterback, kde máte jistotu, že dalších 10-15 let se dá kolem vystavit úspěšný tým. Jo, jako natuknul si Mitche Trubiskyho. Vlastně dá se říct, že jistá podobnost Trubiskyho, který byl vlastně vybrán jako dvojka draftu do Bears a teď řada fanoušků, možná včetně tebe, trošku lituje, že se Bears třeba nerozhodli pro Patricka Mahomese, který byl taky vlastně ještě samozřejmě k dispozici. Ale jistá podobnost Trubiskyho je s Joe'em Burrowem, který byl vlastně teďka jedničkou draftu, že prakticky oba quarterbacki na univerzitě měli pouze jednu kvalitní sezonu, která byla teda velmi, velmi dobrá v podání Burrowa, přímo dá se říct historická, ale ty předchozí sezony, oni kdyby šli do draftu o sezonu dřív, tak prakticky by měli problém vůbec být draftovaní. Respektive by možná byli třeba čtvrtý, pátý, šestý kolo. Tak nemyslíš si, že to může být problém, že vlastně Burrow sice měl fantastickou sezonu, ale byla jenom jedna? Myslím si, že ne. Myslím si, že Burrow prostě měl sice jednu sezonu, ale výtečnou sezonu. Pak historickou, vyhrál, co se dalo. Měl skvělý zápasy, což nebyl Trubisky případ, kde Trubisky hrál vyloženě pod průměrným, spíš pod průměrným týmu, vyhráli 7 zápasů, 5 proher.
A u něj to, že byl draftovaný tak vysoko, bylo čistě o fyzickém talentu, že prostě měl podobně jako právě Justin Herbert, prostě ten fyzický talent, tu sílu, tu rychlost, silnou ruku, ale neměl za sebou ty výsledky, a což ten Burrow aspoň v té jedné sezóně má, a má je výtečný. Takže já věřím, že Cincinnati tu chybu, jakou udělali Bears, neudělali, a že Burrow bude mít kvalitní kariéru. Na druhou stranu, jak ty víš, radíme, já Trubisky hodně hájím, že si nemyslím, že je to úplně totálně odepsaný. No, jenom se bojím, že to je prostě takový ten průměrný quarterback. No, ne, nikdy asi nebude elitní, rozhodně ne na úrovni Mahomese a asi zřejmě ne ani na úrovni Deshauna Watsona, kterýho asi myslím, že tehdy měli jasně vzít, protože to byl přesně prověřený quarterback, který měl za sebou vyložený úspěchy na univerzitě, a Bears pro mě nepochopitelného důvodu prostě tehdy ho vlastně s ním nějak ani víc nekomunikovali, rozmenšili se jenom mezi Mahomesem a Trubiskem, nakonec zvolili Trubiskyho. Zatímco vlastně první polovina letošního draftu byla bez nějakého většího překvapení, tak v druhé půlce a především v podání Green Bay to bylo velké překvapení, protože vlastně Packers tradeovali ještě nahoru, to znamená, že se zbavili pozdějších picků, aby přeskočili dopředu a vzali quarterbacka. Vysvětli fanouškům Green Bay, proč vlastně udělali tenhle krok, protože to je asi nejkontroverznější výběr z celého draftu. Určitě s tebou souhlasím, určitě to nejvíc kontroverzní výběr, a samozřejmě jako fanoušek Bears mám radost. A ještě si trošku přihřeju polívčičku, že jsem ve svém mock draftu měl Jordana Lava do Green Bay, ale na té 30. pozici. Ne? Jako pro mě asi největší překvapení, že ještě navíc tradeovali pro něj, to znamená, že jsme se zbavili třetího kola, aby na 25. si pro něj došli, a je to obrovský překvapení. Myslím si, že kdyby se někdo ptal, kdo je největší poražený letošního draftu, tak to je Aaron Rodgers, protože přeci jenom jeden z nejlepších quarterbacků v historii, pro mě s Mahomesem asi úplně nejtalentovanější, tak samozřejmě, když se přivede nový quarterback v prvním kole a ještě se pro něj traduje nahoru, tak když se vlastně čekalo, že Green Bay budou to posilovat na postu wide receivera nebo přivedou nějakého elitních middle linebackerů, tak tohle bylo velký překvapení, a samozřejmě si myslím, že je to ukázka toho. Takhle, Jordan Love není quarterback, který by byl, jak se říká, ready, aby v příští sezóně hrál, to určitě ne. On je velice talentovaný, ale mluví se o něm, že je tam minimálně rok, možná i dva, na to, aby stál, takže nemyslím si, že by úplně vyloženě hned ohrozil Rodgers, a na druhou Rodgers má ambice samozřejmě bojovat o Super Bowl a že většinou v prvním kole čeká, že přijde nějaký hráč, který mu v tom může výrazně pomoct, a to Love zřejmě v první dvou sezónách určitě nebude, navíc by pak Rodgers nehrál, takže pro mě jako, asi to nebylo zase tak velký překvapení, ale spíš to, že si šli takhle agresivně pro ně, a myslím si, že je to jasný důkaz toho, že generální manažer i trenér Matt LaFleur si myslím si, že už začíná přemýšlet o tom, jak bude vypadat období po Rodgersovi. Myslíš si, období může přijít i možná dřív, než by v podstatě čekali. Myslíš si, že to je právě jednoznačný signál toho, že dá se říct, že Packers Rodgersa už v podstatě odepisují, přestože vlastně oni měli sezónu, kdy postoupili až do konferenčního finále, měli vlastně skóre 13-3, to znamená, že ten tým je prakticky byl velmi blízko Super Bowlu, se dá říct, a mají quarterbacka, který opravdu patří už teď k legendám, takže bereš to, že to je prostě jednoznačný signál, že to prakticky ten tým teďka vzdává nějakou jako šanci na příští sezonu, a za druhý, jak to vlastně může Rodgers brát, protože pro něj to musí být fakt velká psychická rána. Já myslím, že to zdávají. Já si myslím, že pokud máte v týmu Aarona Rodgersa, tak ten tým vždycky bude silný. Na druhou stranu, jak jsi říkal, byli 13-3, ale podle mě to byl z mýho pohledu, co nějak 10 let sledu NFL, nejhorší tým 13-3, co jsem kdy viděl. A myslím, že to i potvrdil pak ten zápas se San Franciskem, kdy totálně dostali, jak se říká, na budku, v podstatě si vůbec neměli šanci proti San Francisku. A myslím si, že právě proto se trošku čekalo, že budou ještě taky ten jeden, dva roky prostě maximálně budou podporovat Rodgersa a přivedou mu ty kvalitní hráče, jak do ofenzívy, tak třeba ještě zlepšují tu obranu, která si myslím, že v loňské sezóně byla paradoxně lepší než ten útok Green Bay. A
takhle je to prostě sázka na budoucnost. No. A jak to vnímá on? No rozhodně to nevnímá dobře, protože není úplně tajemstvím, vlastně na konci loňské sezóny vyšly vyloženě zajímavé články o Rodgersovi, kde dlouhý, kde a hodně se o tom mluvilo v médiích, kdy řada bývalých hráčů Rodgers se vyjádřila, jaký vlastně Rodgers je v pozadí, jak komunikuje s hráči, a on vyloženě není ten quarterback, takový úplně ten asi nejtýmovější hráč, a myslím si, že Jordan Love to nebude mít vůbec jednoduchý podle mě s ním jako vyloženě vycházet, protože Rodgers, ač je excelentní a fakt pro mě je to obrovská legenda téhle soutěže, tak on mně přijde, že vždycky trošku žil z toho komplexu, kdy sám vlastně na draftu se očekávalo, že bude jako první quarterback, a první quarterback tehdy byl vybraný Alex Smith do San Francisca a Rodgers vlastně až na 20. pozici se vzali Green Bay, a on vždycky tak jako cítil ten, byl takový, měl tu ukřtivěnost, že se na něj zapomnělo, a myslím si, že může to být i tento případ, že prostě jsou dvě možnosti, buď to se naštve a vyhecuje ho to, že bude prostě předvede ještě jednu až dvě excelentní sezóny, anebo se vyloženě urazí. A myslím si, že pak ten jeho konec v Green Bay bude rychlejší, než by někteří čekali. Já už si myslím, že mám i pár nějakých jako typů, kam nějaký tým, že určitě by o něj byl obrovský zájem, a myslím si, že by mě nepřekapilo, kdyby to po jedné sezóně možná skončil někde jinde. Tak jemu je stále v úvozovkách pouze 36, což momentálně v NFL na pozici quarterbacka je v podstatě mladík. A je pro něj teda paradoxní, že u něj se ten kruh prakticky uzavírá, protože on byl draftován, jak jsi zmínil, taky vlastně na konci prvního kola, kdy teda u něj se očekávalo, že by mohl být i jedničkou, ale byl draftován do týmu, kde vlastně byla legenda v té době Brett Favre, a on 3 sezóny za ním de facto se učil, a taky nebylo tajemstvím, že Favre to úplně nebral dobře, to, že draftovali quarterbacka, takže pro něj je to de facto stejná situace, akorát, že tentokrát je na druhé straně barikády, a souhlasím s tebou, že respektive si myslím, že on to určitě nevezme dobře, není ten typ, který by prostě nějak jako tahal pro dobro toho týmu. Nevím, jestli to je úplně jako solista, ale prostě není úplně známý tím, že by obětoval vlastní ambice a vlastní pohodlí pro větší dobro. Takže asi momentálně sledovat situaci v Green Bay v následujících letech bude zajímavý. Plus teda ještě bylo zajímavý, že Green Bay v druhém kole vybrali running backa, což taky si myslím, že zase byl výběr ne tam, kde je tlačí bota, protože jejich vlastně running back Aaron Jones byl fantastický. Takže jejich první dva výběry byly hodně kontroverzní a ta situace bude asi jako hodně zvláštní. Určitě, jako přesně moc hezky si popsal Rodgers, naprosto s ním souhlasím, a s tím running backem taky překvapili. Navíc jde o old school running back, a není to takový ten jako Aaron Jones, který rád zachytává přihrávky, a dneska takové running backy jsou extrémně populární v NFL, ale je to takový ten toto kladivo, ten běc, někdo ho skoro přirovnává, že by to mohl být i fullback. A bylo to překvapení. A hlavně nevzali v celém draftu žádného wide receivera, nebo v těch předních kolech, si nepamatuju, jestli náhodou. Ne. Ale myslím si, že ne, což se podle mě je největší překvapení. Jo? Vím, že tam byl nějaký tight end, tam na druhou stranu je hodně známý, že Aaron Rodgers během kariéry nikdy moc tight endy nevyužíval, že on vždycky. Takže tam na wide receiveru pro mě je v Green Bay obrovská díra, a překvapilo asi všechny, že jí se jí nesnažili zacelit v draftu, který byl na wide receivery asi nejlepší, nebo aspoň se tam mluví nejlepší za posledních 10 let. Okay. Na závěr, prosím tě, Chiefs a 49ers, jakožto vlastně účastníci Super Bowlu, tak když bys měl zhodnotit, jak momentálně jsou rozdaný karty, vlastně dá se říct, po nějaké části v free agency a teď po draftu, bereš pořád Chiefs a 49ers jako krále svých konferencí, nebo ten draft nějakým způsobem dramaticky zamíchal a někdo jiný se dostává k popředí? Tak u Chiefs nikam určitě neodcházejí. Myslím si, že mají za sebou velice dobrý draft, a navíc, když máte Patrika Mahomese, pro mě suverénně nejlepšího hráče ligy, tak se asi nepředpokládá, že bys, pokud se samozřejmě nezraní, že byste měli někam ustupovat. 49ers podle mě měli taky výborný draft. Mně se hrozně líbilo, co dělali. Velice
vlastně generální manažer Lynch využil několika zajímavých tradeů, zbavil se některých hráčů, zároveň i přidal se třeba další draft picky v pozdějších kolech, díky třeba hned v tom prvním kole, kdy draftoval jenom jednu pozici dozadu a vzal zároveň Javona Kinlowa, který se předpokládal, že o něj San Francisco má zájem, takže o něj nepřišli a ještě přidali další draft picky, takže pro mě San Francisco má za sebou velice zajímavou off-season a myslím si, že taky bude patřit k elitním týmům. Tam v AFC já vůbec celkově vidím asi jenom dva týmy, které jsou vyloženě odskočený a to je Kansas a Baltimore. A Baltimore taky, to je taky jeden z týmů, který mě se líbil, jak draftoval Patrick Queen, linebacker v prvním kole, v druhém kole vzali running backa, takže ještě posílili tu běhový útok, který je u Baltimoru neskutečně silný. Takže nemyslím si, že pro tyhle ty dva týmy by, když se ještě vrátím k tomu San Francisco a Kansasu, že by měli za sebou nějaký špatný draft a ohrozilo to jejich pozice. Myslím si, že pokud se nezraní velký počet hráčů, nebo v Kansasu hlavně teda Mahomes, tak tyhle ty týmy budou patřit k elitním v další sezóně. Máš nějaký tým, o který by se dal označit jako vítěz draftu? Mně se docela líbil ten Baltimore, právě v té pozici, v jaký byl, a stejně si myslím, že vyloženě dobře. A pak mám dva, který by pro mě jsou asi vítězové, a to jsou Denver Broncos, který vystavili za poslední dva drafty, vystavili totálně ofenzívu na dalších 5-10 let. Vzali několik wide receiverů, Jerry Jeudy vlastně, jim vyloženě spadnul do klína pro některé asi nejlepší wide receiver letošního draftu a myslím si, že tam to bude teď vyloženě stát, jestli Drew Lock, mladý quarterback, jestli ustojí tu pozici, protože jako Melvin Gordon, Philip Lindsay na running backu, Sutton, Jeudy, Fant jako tight end a tam ty dva vlastně jako wide receiveri, ten útok je opravdu našlapaný mladými talenty a jestli Lock tu situaci ustojí, tak Denver může být velice silný. Ale záleží, jestli ustojí. Já právě si říkám, jestli by mě vůbec nepřekapilo, kdyby Rodgers náhodou neskončil po jedný až dvou sezónách právě v Denveru, protože Denver generální manažer John Elway je expert na to přitáhnout starší quarterbacky. Už mu to vyšlo s Peytonem Manningem a slavili spolu Super Bowl a docela kdybych si měl sadit, kam by mohl Rodgers někdy zamířit, tak by mě nepřekapilo, kdyby tam. A druhý tým bylo, což nemám z toho úplnou radost, protože to je divizní rival, tak Minnesota Vikings. Mně se líbilo, měl neuvěřitelné množství piků a podle mě vybírali velice s rozvahou. Vloženě do náruče jim spadnul Justin Jefferson na 22. wide receiver, což podle mě bylo překvapení. Před ním byla Philadelphia, která vzala wide receivera a Jalena Riggera a já jsem čekal, že právě Jefferson už jako u Minnesota nebude a to je podle mě obrovská posila a vloženě vystavili dobrou kvalitní obranu, nebo nadraftovali několik zajímavých hráčů, hlavně do secondary. A ještě poslední tým, jestli můžu zmínit, tak se mi líbí, co udělala Carolina, která pro mě je taková tým, který si myslím, že vyloženě staví úplně nový tým a oni vlastně všechny svý draft picky využili na obranu a mně se hodně líbí Derek Brown, Jeremy Chin, to jsem si hodně přál do Bears a pak řada dalších ještě hráčů do secondary a do liney a myslím si, že v Karolině je úplně zbrusunová obrana a ty jména vypadají hodně zajímavě. Samozřejmě u Karoliny je to trošku nadíl, nemyslím si, že by příští sezóně Karolina nebyla silná, ale myslím si, že na letošním draftu dělali výbornou práci. Okay. Díky moc, že jsi udělal čas. Já doufám, že nejenom, že můžeme probírat draft, ale že se dostaneme i k těm opravdovým zápasům, byť to teď momentálně nevypadá, ale věříme, že draft picky uvidíme i na hřišti. Takže ještě jednou díky moc a měj se. Vůbec není zač, já děkuju moc za pozvání. Tak to byl sportovní novinář Matěj Hejda. Určitě největším tématem celého draftu byl výběr quarterbacka Packers. Po prohře v konferenčním finále všichni očekávali, že Rodgers dostane k dispozici nového receivera a letošní draft byl historicky nejbohatší na kvalitní receivery. Případně, že Packers vystuží obranu, kterou San Francisco v konferenčním finále totálně převálcovalo. Zdá se, že vedení Packers rezignovalo na snahu vymáčknout z týmu pod taktovkou Rodgersa maximum, tak jako to dělají Saints s Breesem, kteří se snaží se svou legendou získat na závěr jeho kariéry ještě alespoň jeden titul. V New Orleans si asi více uvědomují, že mít na soupisce quarterbacka takových kvalit je potřeba využít, protože Bůh ví, kdy příště budou mít na své soupisce někoho na úrovni Breese.
Uvidíme, jak se s tím Rodgers vyrovná. Určitě to bude obrovským tématem v Green Bay v následujících měsících a patrně i letech. A nyní již rozhovor s Honzou Štiglerem, wide receiverem Prague Black Panthers a české reprezentace. Ahoj Štigy, vítám tě v podcastu. Ahoj. Ty jako komentátor vlastně NCAA zápasů jsi měl letos možnost sledovat hodně intenzivně hráče, který půjdou na draft. A jak myslíš, že ti to pomohlo v orientaci mezi tou jako záplavou hráčů, protože pro nás, který univerzitním fotbalem úplně nežijí celou sezonu, tak je pak trošku složitější se v tom orientovat. Tak jak to by komentování NCAA zápasu pomohlo v tomhle? Určitě to pomohlo hodně moc, protože já si třeba každý rok dělám takový vlastní mock draft a sleduju vlastně nováčky, který jdou do NFL právě i v návaznosti na komentování NFL. To znamená aspoň takový základní pojem, o tom jsem chtěl mít i ty minulý roky. No ale letos, když už jsme konečně komentovali univerzitní fotbal, to znamená, že těch zápasů bylo mnohem víc, takže jsem měl nasledováno víc hráčů a měl jsem vlastně na čem stavět, takže jsem nemusel vlastně začínat od píky a koukat se na highlighty, případně zpětně na ty zápasy, ale některý už jsem měl nakoukaný, ty hráče jsem znal. To znamená, že o to byla ta příprava, o to víc jsem vlastně věděl o spoustě hráčů a týmů. Když se podíváme na úplně tu finální přípravu, vlastně dá se říct minuty a hodiny před samotným draftem, viděl jsem nějakou fotku, kde to vypadalo, že jsi skoro připravený zaskočit za nějaký tým a draftovat, tak jak vlastně vypadalo tvojí rozložení, co jsi měl připraveného v průběhu draftu? Skoro jo. Já se snažím vždycky mít vlastně takový vlastní mock draft a podle toho, jak tým NFL posilují a oslabují a co by potřebovali, samozřejmě ty informace sbírám ze spoustu zdrojů a i z vlastní zkušeností, samozřejmě z komentování a tak dále. A snažím se jim přiřazovat hráče, mám k tomu i vlastní board vlastně těch hráčů, který se mně nejvíc líbí, který mě se nejvíc líbili skrz celou tu univerzitní sezónu a to, co jsem pak viděl na highlightech, případně na zápasech, který jsem sledoval. Takže opravdu je to takový malý vlastní skautování a byl jsem sám sobě malý generální manažer. Ale je to zábavný, to znamená, že potom ta samotná příprava je dát tohleto všechno dokupy. To samozřejmě není jenom o tom, že si den předtím sednu, ale vlastně ty informace sbírám skrz celý rok. Prakticky používám i své přípravy na komentování univerzitních zápasů, které vlastně byly od srpna. To znamená, že jsem použil tyhle ty své věci, pak následně ty výsledné statistiky v těch zápasů a všechno to dávám tak dohromady. Takže je to taková konstantní práce. No a pak samozřejmě hodiny před draftem, tak to už to jen dá dokupy, koukat se na poslední horký novinky a zákulisní drby od insiderů NFL. No a na stole jsem měl vlastně, téměř celý stůl jsem měl pokrytý papírama, dva počítače otevřený, hráče, highlighty a statistiky, takže byl jsem sám sobě takovým manažerem imaginárního týmu. Takže dá se říct, že tvoje příprava a tím, že první část draftu šla relativně podle předpokladů, tak i u tebe ten průběh prvních 10 výběrů byl podle očekávání, nebo tvá příprava naznačovala úplně něco jiného? Já jsem se skoro trefil vlastně z prvních 8 picků, jsem trefil 7 a bordel mi tam začaly dělat až ty trady, protože já vlastně, je vždycky takový těžký předpovídat s tradama, člověk si je tam může napsat, kdo, kdy, kam, ale já zůstávám na těch picích, které jsou. To znamená, prvních 7 z 8 mi vyšlo, no ale pak to šlo trošku dokupy, protože jsme tam s klukama z NFL.cz, s kterýma jsme komentovali vlastně ten draft živě, taky přes online platformu, tak jsme to tam brali už podle toho, jak se vyvíjela situace. Ale víceméně to docela vycházelo až na pár šokujících překvapení a výběrů, který jsem úplně nerozuměl nebo který jsem nepředpokládal, ale myslím, že jich bylo víc lidí, tak ty první takový ty začátky toho draftu si myslím, že mi vyšly na výbornou. Čím si myslíš, že nebyl žádný trade v top 10? To bylo vlastně, dá se říct, něco, co se v minulosti skoro nestávalo. Vždycky se tam našel někdo, kdo skočil dopředu. Čím si myslíš, že to bylo? Myslíš si, že to bylo třeba i tím nastavením, že to byl virtuální draft? Já si myslím, že to bylo tím virtuálním draftem. Já jsem sám osobně byl hrozně zklamaný a vlastně překvapený, že žádný ty trady nebyly, protože letošní rok obzvláště měl být právě ten, kde se budou cpát na tu výměnu,
Detroit na trojce vlastně nemusel brát a týmy chtěly jít pro tu, to znamená výjima těch prvních dvou výběrů, Joe Burrow a Chase Younga, tak od toho třetího místa to měl být hon právě na quarterbacka z Alabamy nebo na další hráče, ale nestalo se tak a já jsem sám kroutil hlavou, když jsem na to koukal živě, proč ty trady nepřicházejí a proč do té desítky žádný nepřišel a já sám osobně si myslím, že ty týmy se prostě jednoduše bály toho, že to je virtuální draft a že to není odzkoušený a zase ono je něco tradenout nebo nevzít úplně hráče ve druhém, třetím kole, ale prostě těch prvních 10 men je hodně důležitých, jsou to ty nejlepší hráči samozřejmě. A možná tam byla trošku i obava z toho, že třeba ten systém nebude fungovat ideálně, že zmeškají ten svůj výběr a potom samozřejmě by to mělo ohromné následky. Já myslím, že nejvíc zklamaný byl asi Jindra Reichl, který vlastně v tom podcastu před draftem chtěl, aby jeho Detroit draftoval pryč, hlavně aby nevzali cornera Okudau, který ho nakonec vzali, takže tento asi ten začátek draftu nesl asi nejvíc těžce. Co byl pro tebe teda ten nejvíc překvapivý pick prvního kola? Nejvíc překvapivý pick asi jako pro všechny tak, že Packers tradeovali zpátky do prvního kola, potom co vlastně ho vyměnili, tak tradeovali zpátky a vzali si Jordana Lova, quarterbacka. Tak to si myslím, že byl takový opravdu, že všem spadla pusa, všichni na to nevěřícně koukali. Já osobně, Jordan Love se mi líbí jako quarterback, já jsem to říkal i vlastně v tom takovým svém předdraftu, když jsme se o tom bavili, tak mně se tenhle quarterback líbí, ale myslel jsem si, že půjde v druhém kole. A rozhodně jsem netypoval, že půjde do Green Bay, protože v Packers v podstatě loňský rok na začátku samozřejmě táhla obrana, ale potom v útoku to byl jenom Aaron Rodgers a Aaron Jones, který to táhli, no a Packers vzali vlastně quarterbacka a running backa z prvního výběru. Takže určitě to tradování zpátky a zpátky do prvního kola a výběr Jordana Lova, tak to byl pro mě takový moment, kdy jsem si nejvíc říkal wow, tak tohle jsem nečekal. Já jsem viděl pár komentářů fanoušků Saints, kteří naopak očekávali, že Love by mohl jít právě k ním a že by to mohl být ten nástupce druhá Brise. A asi je vidět, že ta strategie Saints a Packers se dá říct, že po tomhle draftu se dá říct, že oba vlastně mají starší quarterbacky, ale ta strategie, ta krátkodobá na sezonu dvě je odlišná, souhlasíš? Asi jo, dalo by se to takhle říct. Samozřejmě tím, že Saints teďka vzali Jamesa Winstona, takže na ten rok, takže aby se za nima učil. Ale věk nezastavíš, Rodgers i Breeze prostě už mají spíš blíže ke konci kariéry, než k jejímu začátku. Takže určitě myslí i na budoucnost a v podstatě Green Bay Packers takhle v roce 2005 šokovali svět, když si vzali Aarona Rodgerse a měli vlastně na svým soupisce Breda Favra, takže historie se trošku opakuje, ale stejně to na tom nic nemění, že to je prostě šokující výběr. No a co se týče Saints, tak ty si myslím, že jdou tou cestou, že věří, že ten Breeze vlastně, nebo respektive dali mu spoustu arzenálu. On má teďka skvělý hráče na celém roustru a myslím si, že to je odlišný, že když oni si jdou pro quarterbacka, kdyby si šli pro quarterbacka Saints, tak oni už mají v podstatě ty hráče, s kterými Breeze může hrát. Naopak Packers si šli pro toho quarterbacka, což samo o sobě není úplně špatně, ale je to špatně v té souvislosti, že oni ten tým a ty zbraně okolo Rodgersa nemají takové. To znamená, že pro mě trošku nešťastný, ale ten samotný výběr quarterbacka, dobrých quarterbacků není nikdy dost a na budoucnost se myslet musí, ale při současných podmínkách, které mají v Green Bay, si myslím, že to bylo na úkor trošku toho současného úspěchu. Možná další podobný příklad jako u Packers byli Eagles, kteří v druhém kole vzali quarterbacka a u nich je ta situace ještě jiná v tom, že vlastně Carson Wentz má teďka vlastně podepsal v loňské sezóně tuším obří smlouvu, je mu asi 27 let, takže tam ta situace je jiná a přesto Eagles vzali v druhém kole quarterbacka. Tak dokážeš nějak vysvětlit, proč vzali takhle vysoko quarterbacka? Tam je to asi daný tím, že Wentz nám ukázal v těch posledních letech, že neumí zůstat úplně zdravý a ty zranění se mu neúplně vyhýbala, takže Eagles tam chtěl mít nějakého hráče, který by mohl asi ho zastoupit v případě potřeby. Na druhou stranu Hurts to je takový výběr, něco mi to trochu připomíná jako Tyson Hill, samozřejmě úplně mě neberte do slova, ale že se dá využít i trošku jinak, že to není jenom ten typický quarterback, který stojí na sideline a čeká, až se jednička zraní, aby mohl nastoupit do hry a ukázat a dovést ten tým k nějakým vítězstvím a k solidní hře,
ale že to je, Jalen Hurts může být tím quarterbackem, který bude využíván. Ne úplně moc, ale může mít svý vlastní package a není to úplně ten pick, jenom že bude sedět na lavičce. No a v neposlední řadě samozřejmě Eagles taky trošku asi měli myslet na posílení toho útoku okolo Vance, ale tím tradem Goodwina tak to vzali aspoň trošku z jiný osy než jenom z draftu. A zrovna tenhle ten výběr Hurts v druhém kole mě nepřijde tak špatný, protože za mě osobně to je velký talent právě neúplně třeba naházení jako ten pravý pocket passer a quarterback, ale tou svou všestranností, tím svým vlastně skillem, který má a neuvěřitelnýma zkušenostma. Vlastně on za celou svou kariéru byl vítěz na univerzitě i Oklahomu dovedl do college playoff a já si myslím, že tohle je docela dobrý výběr. Tak Eagles vlastně sami jsou nejlepším příkladem toho, jak je potřeba mít backup quarterbacka, protože vlastně dá se říct, že jim to vyhrálo Super Bowl. To nám asi ani si nepřipomínat nemusíme, fanoušku Patriots. No, už se Patriots moc dobře pamatují. Dá se říct, že i Colts, Bills, další týmy, který přestože mají minimálně v Bills, mají quarterbacky, tak přesto se rozhodli sáhnout vysoko, nebo poměrně vysoko po quarterbackích. Myslíš si, že to je takový jako trend teďka momentálně NFL, že ten backup quarterback není jenom někdo, kdo nosí pití, ale že to je opravdu důležitá součást týmu? Určitě je, tak ten tým pak ve výsledku je tak silný jako jeho backup quarterback a to jsme se mohli o tom přesvědčit už několikrát. Samozřejmě můžete mít skvěle poskládaný tým a mít hvězdy všude okolo, ale když se zraní quarterback a máte tam opravdu s prominutím nějakého nazdárka, samozřejmě dost těžký najít nějakýhle hráče v NFL kor na pozici quarterbacka, ale prostě nemáte tam tu dostatečnou kvalitu, tak vám to sezonu nezachrání. To znamená, že rozumím tomu, že týmy prostě obětujou výběr v druhém kole, ve třetím kole draftu, aby šáhli pro budoucího možná startera nebo dobrýho hráče. U té pozice quarterbacka je to takové, že tam vlastně nemůžete netrefit, protože tam můžete 10krát zvolit ve druhém kole špatného quarterbacka a po 11. se vám to podaří a máte hráče, který bude startovat a máte na 15 vystaráno. To znamená, že já se vůbec takhle nedivím a naopak myslím si, že to je dobře brát a zkoušet ty quarterbacky, protože každý rok z univerzitního fotbalu do NFL přijde nějaký quarterback z 3., 5. kola, který se prostě vyprofiluje a je z něj dobrý starter a pak z toho ty týmy těžejí, že do budoucna nemusí myslet na tuhle pozici. To znamená zkoušet to, dokud to jde a obětovat 2. nebo 3. kolo za mě je celkem pohodě, pokud samozřejmě máte dobře nastavený ten tým. Tak teď jsme tady vlastně řešili, jak je potřeba mít starting a backup quarterbacka, tak zkus vysvětlit, co dělají Patriots. No, to je otázka za $1 million. Kouknout se do duše Billa Belichicka, myslím si, že by nám hodně napovědělo, ale ten nikomu moc neotvírá, možná tomu svýmu psovi, který ho měl na židli u draftování. Ale já si myslím, že Patriots věří Stidhamovi, věří tomu jeho progresu, který třeba my smrtelníci jsme neviděli. Přeci jenom trénoval celý rok, byl za Bradym a měli ho na očích na každém tréninku, chválili ho i spoluhráči a nejenom když Brady odešel, ale vlastně skrz sezónu, když jsem to sledoval, samozřejmě Patriots sleduju o kapánek víc než ostatní týmy, třeba že tam jsou nějaké ty osobní preference, tak i v průběhu sezóny se spousta hráčů mimo věk kladně vyjadřovala právě k Stidhamovi a říkalo, že se skutečně zlepšuje, že jim dělá skvělý look právě ve scout týmech a myslím si, že trenéři viděli něco, co my ani nemůžeme vidět, jak Stidham rostl v meeting roomu, jak rostl na trénincích a tak dále a že mu věří a mají tam pojistku, mají tam Hoyera, který prostě je ostřílený veterán, zná ten systém Joshe McDanielse odzadu dopředu. A Patriots prostě věří na to, že ten jejich systém, že ta jejich výborná ofenzivní linea, která vlastně všech 5 z toho Super Bowl roku se vrací zpátky, silná běhová hra a kreativní schéma McDaniel se prostě pomůže Stidhamovi a líbí se jim to, co viděli, že se může vyprofilovat dobrýho quarterbacka a pokud ne, tak věří Hoyerovi, že nějakým způsobem to adekvátně zalepí a oni v příštím roce budou moci vybírat případně nějakého náhradníka už pro Bradyho a quarterbacka třeba ve vyšších kolech. Tak ještě se zeptám na jeden konkrétní tým a to jsou Seahawks, kteří vlastně v prvním kole brali inside linebackera, což jsem dostal i pár zpráv a otázek vlastně, proč by Seahawks měli brát v prvním kole
inside linebackera, což nebyla ani jejich pozice, kdyby je tlačila bota. Zároveň to není ani pozice, která úplně nějak bývá v prvním kole nějak extra braná. Dokážeš vysvětlit fanouškům Seahawks, kterých je docela dost u nás, proč zvolili zrovna linebackera? Upřímně řečeno, tenhle pěkně taky překvapil, ale na druhou stranu, pokud se podíváme na výběr Jordana Brookse, tak on je to skvělý linebacker. On prostě předváděl výborné výkony a na Univerzitě Texas Tech byl prostě dominantním linebackerem. Navíc se může učit samozřejmě Bobby Wagner a tak dále a ta celá linebacker crew jsou skvělý, ale taky tam nebudou věčně. A právě možná přivíz takhle kvalitního linebackera z draftu, který vlastně nemusí i hned skočit a zachraňovat celou obranu, dávat koly, ale učit se za těma nejlepšíma je třeba trošku vize do budoucna. A myslím si, že Pete Carroll tady šel tou cestou, že prostě Jordan Brooks byl tak vysoko na tom jeho boardu a spadl jim až na vlastně 26. 27. místo, tuším, kde vybírali Seahawks a furt tam byl. Furt byl volnej, tak pro něj šáhnul a tady je vlastně ten krásný příklad, že Seahawks si asi natolik věří s tím svým týmem a asi po právu. Já jsem třeba čekal, že tam víc šáhnou po ofenzivní lajně, která byla trošku kámen v botě pro Seahawks několik let už v řadě, ale něco na tomhle hráči viděli, co je prostě, co jim nedalo spát a vybrali si ho. Když se podíváš na pět týmů, kteří vlastně skončili na posledním místě, to znamená, že brali jako první, ať už to jsou Bengals, Giants, Lions, a teď mi vypadly ty další. Kdo myslí, že má největší šanci to zlomit, tak jak se říká, že draft je nějakou, jako, nějakým světlým zítřkem a nějakou nadějí na lepší budoucnost? Tak který z těch pěti týmů, kteří draftovali jako první, si myslí, že je velká šance, že to opravdu otočí a naopak, kdo se opět příští rok bude nacházet mezi top pěti výběrama v dalším draftu? No, když se podíváme na tu top pětku, že jo, tak tam máme Cincinnati Bengals, Washington Redskins, Detroit Lions, New York Giants, máme Dolphins. To znamená, z těchto těch pěti týmů se mě opravdu nejvíc líbí Miami, protože ty... A nejenom tímhle draftem, který měli teda skvělý, vlastně vzali quarterbacka, ofenzivního linemana a cornerbacka v těch prvních třech výběrech, ale tím, jak to vede Brian Flores, který tam přišel a nastavil si tam takovou vlastní formu vedení týmu a ty hráči za ním jdou a oni už vlastně i v loňském roce měli takový náznaky, že můžou být velmi kvalitní tým a myslím si, že v letošní off-season to jenom potvrdili, přivedli docela kvalitní hráče, měli vydařený draft, takže líbí se mi Miami Dolphins. A paradoxně i Cincinnati Bengals měli skvělý draft a T. Higgins ve druhém kole a Logan Wilson, linebacker dalším, tak to byly skvělý výběry a teďka to samozřejmě bude na rukou Joea Burrowa, jak se mu povede a pokud to bude hrát obstojně, tak myslím si, že i Bengals můžou kousat. Na druhou stranu trošku se obávám o Detroit Lions. Tam já sice s tím pickem Jeffa Okbara z Ohio State cornerbacka na čísle 3 souhlasím, protože to byl nejlepší i dle mě corner, který byl na pozici a tím, že prosákly informace, že s Detroitem nikdo nechtěl tradovat tu trojku, tak oni prostě vzali svého nejlepšího hráče, který ho chtěli. Ale myslím si, že v Detroitu to bude zase trošku smutný rok. A trochu se obávám i o místo Matthew Patricia na další rok, protože pokud se jim nepůjde dařit i tato sezóna, tak myslím, že bude hodně na horký křesla. A by to byl asi velký průvan. No. Ale poslední otázka. Dá se říct, že vlastně normálně hnedka po draftu všichni nováčci letí do svých nových týmů a začíná biflování a to, aby vlastně nováčci byli hnedka ready připojit se k veteránům, což teďka samozřejmě není. Tak jak si myslíš, že to ovlivní nováčky, ta absence vlastně přípravy, kterou oni teďka nemůžou provádět, myslíš si, že to výrazně nějak ovlivní to, kdo bude potom v září, pokud teda NFL se rozeběhne, že těch nováčků, kteří opravdu budou mít nějakou větší roli v týmu, bude mín kvůli tomu, že teď je absence nějaký přípravy? To si nemyslím. Já naopak, když to vezmeme úplně trošku z jiného úhlu a ten pohled změníme o 180 stupňů, bych skoro řekl, tak nováčci se hrozně mají vlastně ten
přechod z univerzního fotbalu do NFL je extrémně složitý, extrémně náročný. A to nejenom prostě na to, proti jakým hráčům hrajete, jaká je ta rychlost, média okolo a tak dále. Ale hlavně tím, že oni v podstatě v prosinci, v lednu skončí a hnedka co skončí, tak mají minimální čas na regeneraci. Začnou se připravovat na kombajn, což je neskutečný drill. A vlastně po kombajnu prodejs, draft a hnedka jdou do týmu a zase hnedka to je, musí být na 100%, musí ukázat, co v nich je a tak dále. To znamená, já si paradoxně myslím, že by jim to mohlo pomoct, že by teďka mohli mít trochu čas dát to tělo dokupy třeba, protože už jsou draftovaný, samozřejmě musí na sobě makat, ale nepůjdou tolik do kontaktu a že naopak by jim mohlo prospět to, že se budou učit jenom v podstatě teorii, že budou ono, některý hráči to docela chválili, že to není tak hrozný, že čekali, že to může být horší, ty samozřejmě ty, co už v týmech jsou a který mají teďka meetingy jenom po internetu. A takže já si myslím, že tohle jim paradoxně může i trochu pomoct, že dají to tělo do pořádku a že budou připraveni na to tam zase vlítnout v plný síle, trošku vlastně se v pozorkách až teď odpočinout po té sezóně, kterou měli a po tom drillu, který je před přípravou na NFL Scouting Combine, potažmo draft. Takže teď je to jenom o tom, aby se vlastně aspoň dali si ty základy toho schématu a tak dále, až přijde čas, že se může jít trénovat ven, tak být 100% ready a ukázat to i na hřišti. Díky moc za tvůj čas. Já věřím, že tě uslyšíme v září komentovat ať už zápasy NFL, tak další zápasy univerzitního fotbalu a budeme se tak moc připravovat na další draft, protože se dá říct, že příprava na draft vždycky začíná hnedka následující den po draftu, takže budu věřit, že si tě poslechneme na stanici Sport TV hnedka v září. Já budu taky věřit a díky za pozvání. Díky moc, ahoj. Ahoj. Tak to byl Honza Štygler, já děkuji Štygimu i Matěji Hejdovi, že si udělali čas. Draft máme za sebou, uvidíme, co nám nováčci předvedou na hřišti a kdo potvrdí své kvality. Draft je obdobím naděje, kdy každý tým věří, že se kvalita jeho soupisky zvedla a nadcházející sezóna bude dramaticky lepší. Teď jenom musíme doufat, že se zápasů NFL letos dočkáme. Byla by určitě škoda, pokud bychom přišli o výkony Joea Burrowa v Bengals, ale i dalších nováčků, nebo třeba výkony Toma Bradyho a Roba Gronkowského v Tampě. Zároveň doufejme, že se dočkáme i zápasů České pedokligy a soutěže mužů a užijeme si fotbal i na našich trávnicích. Příští týden si v podcastu od NFL odpočineme a vrátíme se zpět k českému fotbalu. Do té doby naslyšenou a americkému fotbalu zdar. Povolený doping? Tak to je pedok. Sponzor pořadu.